Tak tady byla určitě kaple. Pěchy, ale o to vždycky záchody. Nějací hackové. No, a to lohání pěkná. Tady musel být vstup. Hlavní vstup. Výtah. Záchodky. Ještě tady jsem to neviděl. No, atmosféry. Tak tady byly sprchy. Tady jsme byli. Tady se někdo činil a vybral překlady, dráty.
radši nechodit. Tady to padá ve velkém. Další patra fuč. Sklep. Byl nějaký mražák.
Tady musel být sál. Pěkný strop. Podium je fuč. Už to není dobré. Tady musela být promítačka.